takovej ten pocit, když letíš na Hurgádu a utrhne se s tebou v letadle hajzlík a místo v Bibione se vynoříš v pavilonu v opic. Slíbil jsem neteře k narozeninám zvířátko. No, prostě, vejlet na pytel. Ze kterého si kmen? Z amerického letectva. A vracím se. Smratem mimo pičárně musí rozdejchat Marky Mark. To není on, tohle je on. Výborně. Planeta opic. V pátek večír.